Východní nebo také vícenálevová příprava je příprava, kterou používáme, když si čaj chceme skutečně důkladně prozkoumat. Objevit všechny jeho finesky a všechny jeho kvality a důkladně si ho vychutnat. Oproti ostatním přípravám vyžaduje trochu více pozornosti i času a zároveň používáme poměrně větší množství listů. Obecně na objem 100 ml řekněme třeba 4 gramy. V případě japonských zelených čajů vám toto množství může dát ve výsledku 4 nálevy, ale například u archivních puerů se snadno můžeme dostat i přes 20 nálevů. Obecně potřebujeme konvičku, příslušný počet šálků, slíváček a samotný čaj. Prvním krokem u všech příprav je vždy důkladné předehřátí konvičky. Tím se nám nejenom rozehřeje, ale zároveň i definitivně opláchne. Vodu poté rozlijeme do šálků a do všech nádob, to znamená i do slíváčku. Poté již můžeme do předehřáté konvičky nasypat čajové lístky. Nebojte se v tento moment čajové lístky důkladně ovonět. Vodu z oplachu můžete vylít, anebo také vypít. Já ji v tomto případě vyliju. A nyní již překročíme k samotné přípravě prvního nálevu. Na list nalijeme horkou vodu. První nálev obecně trvá malinko déle. Řekněme 2 hluboké nádechy a výdechy. A když seznáte, že už uplynula patřičná doba, čaj kompletně slijete do připraveného slíváčku a rozlijete hostům. Druhý a třetí nálev bývají většinou nejrychlejší. Čaj je v plné síle a kompletně rozvoněný, takže v těchto nálevech skutečně stačí třeba jen jeden jediný hluboký nádech a výdech. A s přibývajícími nálevy můžete dobu louhování úměrně prodlužovat. Obecně můžeme říct, že použijeme dvojnásobek louhovací doby od předchozího nálevu. A nálevy můžete dělat až do doby, dokud vám čaj chutná a dělá vám radost. Zároveň se ale nebojte experimentovat a případně, pokud by vám čaj připadal třeba slabý, můžete samozřejmě louhovací dobu prodloužit, anebo pokud by vám naopak připadal silný, můžete ji zkrátit. Nejjednodušší způsob přípravy čaje je v jedné misce. Hodí se pro příležitosti, kdy nemáte moc času, anebo se nechcete zabývat technicky složitější přípravou. Budete k tomu potřebovat jednu misku, hrneček nebo jinou vaší oblíbenou nádobu, horkou vodu a čajové lístky, doporučujeme přibližně 2 gramy na 200 ml. Stejně jako u všech ostatních příprav čaje, nejprve misku prohřejeme horkou vodou, vodu můžete vypít anebo se jí zbavit. Do misky nasypeme připravené čajové lístky a doplna zalijeme. A to je celé. Lístky zůstávají celou dobu v misce, přibližně za 5 minut klesnou na dno, nálev vystydne na pitelnou teplotu, zbarví se, dostane chuť a vůni a můžete vychutnávat. Až čaj dopijete, nemusíte se bát lístky vyhodit, protože to nejlepší ze sebe už čaj nabídl.
Západní příprava čaje je nám nejbližší. Připravujeme čaj ve větším objemu na jeden nálev. Budeme k tomu potřebovat jednu konvici, ve které se budou čajové lístky louhovat, druhou konvici, do které hotový nálev slijeme, sítko, samozřejmě šálky na pití a čaj doporučujeme přibližně 6 gramů na půl litru. Schválně nepoužíváme konvici s ponorným sítkem, protože lístky se v něm nemůžou rozvinout a nelouhují se rovnoměrně. Stejně jako u všech ostatních příprav, nejprve prohřejeme konvici horkou vodou. Nasypeme do ní čaj. Můžeme se vychutnat krásnou vůni. A doplna zalijeme. Při tomhle množství lístků se čaj louhuje přibližně 2 až 5 minut. Čas nemusíte přesně měřit, ale můžete ho odhadnout podle toho, kdy vám čaj bude chutnat. Čím déle se bude louhovat, tím bude silnější. Když se bude louhovat kratší dobu, bude jemnější. Takže až nálev dostane barvu, začne se tam něco dít, můžete zkusit ochutnat. A pokud už máte pocit, že je akorát, tak ho slijeme. Pokud máte pocit, že je ještě příliš slabý, ještě počkáme. Tak když je čaj tak akorát vylouhovaný, tak celý ten objem slijeme do druhé konvice. A můžeme servírovat.